Čus, já jsem zpátky s novým videem a možná jste si všimli, že teďka poslední zhruba měsíc nevyšlo žádný nový video, takže dneska se podíváme na to, co byl ten důvod pro to, že teďka videa nevycházely. Mám tady svýho trailového hardtaila, kterýho jsem dlouho nevytáhl do žádného videa, takže na tom dneska pojezdíme a pak mám ještě jednu velkou novinu, s kterým mám obrovskou radost, takže bude toho dost, pojďme do toho. A tím důvodem, proč jsem teďka v posledních týdnech nejezdil a proč nevycházely videa, je to, že jsem si lehce pochroumal pravý zápěstí, který jsem měl už kdysi dávno operovaný, takže ze začátku to nevypadalo moc dobře, ale nakonec jsou to vlastně nějaký 3 týdny a už jsem pomalu zpátky na kole, takže není to nic velkýho, ale musím to teďka brát trošku zlehka, což se docela hodí pro námět dnešního videa, protože jsem dneska vyrazil do nového města na Moravě, kde za poslední roky vyrostlo docela hodně nových trailů, který většina z nich, nebo aspoň si to myslím, jsou spíš takový floučka, takže by to neměly být žádný velký nárazy, což je teďka pro mě ideální. No a po delší době jsem vytáhl svého trailového pevňáka Rosebikes Bonero, což by mělo podle mě být kolo, který by tady mělo být v podstatě ideální. Takže půjdeme se na to podívat, jak to tady vypadá. Už se hodně těším, že si zase zajezdím, takže jdem na to. Tak jedem a bylo by asi docela neslušný si tady nedát aspoň jedno kolečko na pump tracku, když už jedu okolo. Jo. Tak a mohl bych si dát tady takovou lehce trialovou lajnu, trochu na rozehřátí, trochu rovnováhy. Yes. No a teď už se pojedeme podívat na některý z trailů, jsem na to docela zvědavej. No a můžete si všimnout, že dneska mám takový experimentální mount tady na GoPročko. Přišly mi ty záběry z toho docela dobrý, takže mi dejte určitě vědět na to, jak se vám to líbí. Já většinou natáčím na 2 kamery, jednu mám na helmě, jednu mám na hruďáku a tohle co mi přišel takový docela dobrý kompromis. Takže dejte mi vědět, jaký jsou na to názory, abych věděl do dalších videí. Musel jsem to lehce vytunit tady kaničkou od bot, aby to tolik nelítalo, protože samo o sobě to skákalo hodně nahoru dolů, ale takhle to vypadá, že by to mohlo fungovat docela dobře, tak doufám, že se vám to bude líbit. A já už jedu tady do kopce, stoupáme na první trail. No jako první bychom si mohli dát tady ten oranžovej dlouhej flow trail. Musím říct, že jsem lehce zmatený z toho barevného značení tady, že to není úplně taková ta klasika modrá, červená, černá. Je tady spoustu různých barev, takže uvidíme, tenhle ten trail je oranžovej, tak pojďme to vyzkoušet. OK, tak vzhůru dolů, jdem se na to podívat, jak tady vypadají flow traily. Ty kráso, hnedka takováhle sada boulí. Jo a jede to teda hovacky rychle, takže tady vylítnout ze zatáčky by nebylo asi úplně těžký. Tady se dají rozhodně natáhnout manuály jako fakt dlouhý, takže to je dobrý. No, jsem tam nějaký dvojáček. Stavili to tady vlastně kluci z Dirty Parks. Takže ty mají samozřejmě ten background BMX, skoky, pump tracky, takže je to znát, že tam jsou možnosti nějakých kombinací dvojáků, trojáků a podobně. Třeba tady skupinky. Thank you.
cestu tady. Tak tady jsou úplně skoky. Dobrý, tohle bylo pěkný. Pokračujeme. Ty koupenky nejsou úplně prudký, takže musím říct, že trošku stažený půlky z toho. Nějaký čtverák, to mi moc nevyšel. To se taky dalo skočit. Když to člověk jede první na oči, tak samozřejmě všechny ty kombinace není úplně jednoduchý dát. A jsme dole. Videa jsem říkal, že mám dneska jednu velkou novinu, s kterou mám obrovskou radost, a to je to, že mám od teďka novýho sponzora na helmy, a není to nikdo jiný než firma Abus, která teďka hodně šlape do toho segmentu přilep na kola, nejenom silničních, teď hodně i horský kola, mají fakt silný tým a já mám obrovskou radost, že tuhle tu firmu budu od teďka reprezentovat i já. A tohle konkrétně je dneska model Cliffhanger, což je helma, kterou já budu používat především na enduro, na trailový ježdění. Je to jejich nejvyšší model vlastně endurový otevřený helmy. A já musím říct, že všechny ty helmy, které jsem zatím nafasoval, tak jsou fakt skvělý. Mám samozřejmě i kokosku, mám samozřejmě i integrálku, takže to jsou helmy, které vám ukážu příště. Pro dnešek je to teda model Cliffhanger. No a můžu vám doporučit, že v brzký budoucnosti bude u mě na Instagramu soutěž o jednu z helem od Abusu, takže určitě to sledujte a nenechte si to ujít, protože myslím si, že to bude stát hodně za to. Takže jo, jdeme jezdit dál, z toho mám velkou radost a jdeme objevovat nějaký další traily tady v Novém Městě. Tak dal jsem si takový lehký přejezd a tady je další flow trail, který vypadá takhle na první pohled, že budou tady ještě i větší boule, větší klopenky, tak jsem na to zvědavý. Škoda, tady měl být double, nevadí. Tohle se dalo taky zadoublovat. Tak tohle je zajímavý jako, tady byly pěkný velký boule, jako tohle, můžu říct, že mě baví. Kráso, tady ty štěrkový zatáčky, to je trošku održku, nechce stoupání, už chceme z kopce zase, sakra. Tak a tady to vypadá, že by to mohlo jít zase trochu z kopce. Mini klopenka. Ty krásno, tak tady ty zatáčky fakt nejsou velký, ale dá se tady jet docela rychle, takže na to chce opatrně. Jo. Tohle je zajímavý, tady ten to korytě. Jo. Takže
docela velký klopenky. Na zem. Jsme zpátky dole a tady teďka Aleš Hans stavil tyhle ty nový dva skoky, které tady byly na světový pohár v cross country, tak jsem mu to musel taky otestovat. No, řekněme, že pro cross country jste dobrý. Blížíme se dneska do závěru. Já jsem si to tady dneska užil a pro mě v té situaci, kdy jsem trošku pochromaný, tohle ježdění bylo úplně ideální, takže pokud vyhledáváte takovýhle jednoduchý flow traily, tak si myslím, že je tohle přesně něco pro vás. Já jsem teďka na cestě na Bike Fest do Kálnice, samozřejmě jedna z největších akcí celého roku, takže bych určitě doporučoval všem, který máte možnost, doražte tam a doufám, že se tam uvidíme. Tak jo, to už je pro tohle video úplně všechno, mějte se pěkně a čus!